Lásko, pumpkine, kapitáne, už když jsme spolu byli měsíc, tak jsem věděla, že tohle je to, co hledám celý život. Že ty jsi to, co hledám celý život. Umíš mě každý den rozesmát a vím, že spolu zvládneme všechny krize. Plníš mi všechny sny, ty malé, i ty největší a nejskrytější, který v sobě mám. Díky tobě jsem se stala mámou a zažívám to nejkrásnější období ve svém životě. Říká se, že manželství platí v dobrém i ve zlém. A já díky tobě vím, že všechno to zlé zvládneme. Před 2 týdny jsem naplno pochopila, že všechny démony v minulosti, které v sobě mám, umíš skvěle pohřbít. A já se díky tobě posouvám a rostu. Díky tobě vím, co znamená cítit se být milována. A já se budu každý den snažit, abys to ode mě cítil taky. Miluju tě. No, to je hodně těžký tohle přebít. Víš, jaký jsem, víš, že věci nechávám na poslední chvíli a přesně tohle je jedna z věcí, kterou jsem nechal na poslední chvíli. Nicméně myslím si, že když to budu říkat teď, tenhle okamžik, že to bude to nejčirejší, co prostě můžu. A proto ti chci hlavně poděkovat. Poděkovat ti za to, že kvůli tobě vím, co znamená opravdová láska. Vím, že to se mnou občas není úplně jednoduchý, ale jsme na to dva a prostě všechno spolu zvládneme. Chci ti hlavně poděkovat za toho malého kulicha, který teď někam radši utek, protože ho to moc nebaví a radši by někde tancoval, ale to je to nejskvělejší, co se mi dala a prostě tohle budeme střežit do konce života a vychováme s něho úplně nejlepšího chlapečka, co můžeme. Nezumíte. Další velká kapitola úžasného příběhu, který ještě nikdo nikdy nečetl. Který se táhne do nekonečna a v němž je každá kapitola lepší než ta předchozí. Láska je dovednost. A proto tímto přeji vám obou, abyste nikdy nestráceli společnou chuť, sílu a energii tuto dovednost zdokonalovat a pracovat na ní. Vítám tímto Davida ve své rodině. Sledování jednoho zápasu v nejmenované hospůdce jsem byl zažraný do zápasu, když David z ničeho nic pronesl. Půjdeš mi za svědka? Já automaticky odpověděl, jo, jasný. O pár vteřin později mi došlo, co řekl. Toto léto jsme zažili ještě jeden obří zážitek, a to velkou cenu Formule 1 v Rakousku. Za to vděčím Davidovi a Alici, že si ji nechtěla. Sorry.